Milí žáci, vážení rodiče, přátelé naší školy. Momentální situace neumožňuje, abychom vás přivítali v kostele v Hornické čtvrti, jako každý rok jste tomu byli zvyklí, proto jsme se rozhodli předvánoční čas vám zpříjemnit alespoň tímto způsobem. Do nového roku vám přeji hodně zdraví, štěstí, spokojenosti, předvánoční čas co možná nejklidnější a užijte si vánoční svátky.